Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barrandově. A ta první zpráva se týká našeho premiéra Petra Fialy. Petr Fiala včera s polským premiérem a polským vicepremiérem panem Kaczyńským a slovinským premiérem byli v Kyjevě. Pak měli tiskovou konferenci s Volodymyrem Zelenským. To, co na té konferenci padlo, bylo relativně standardní. Jsme s vámi, Ukrajino, bojujete i za nás, za naší svobodu. Ruské rozpínavosti a agresi se bráníte statečně. My jsme s vámi, na nás se můžete spolehnout. A já, když jsem to poslouchal, tak jsem byl strašně pyšnej. Za A, Petr Fiala mluvil kultivovaně slušnou až dobrou angličtinou. Přízvuk neměl americký, ale je to dobrá angličtina. To je možná technická poznámka, ale po dlouhé době máme premiéra, který se dorozumí s každým státníkem světa na úrovni. Nemusí používat pro běžné konverzace tlumočníky. Na tiskové konferenci, kterou sledoval celý svět, nám ostudu neudělal tím, jak mluvil a co říkal. To, co říkal, je podobné, jako říkal slovinský premiér, jako říkal polský premiér. Ukrajino, na nás se můžete spolehnout, my vám pomůžeme. My máme své zkušenosti. My víme, že kdybychom vás nepodrželi, tak budeme další na řadě. Je to možný. My vás nedáme. Volodymyr Zelenský mluvil o tom, že Slovinci, Poláci a Češi jsou skuteční přátelé. Jo? To bylo fakt jako dobrý to, co se stalo na té tiskové konferenci, že tam jeli. A za druhý, že tam jeli. Jo? Je jasný, že to mělo nějaká rizika. Já nejsem expert na ochranu ústavních činitelů, ale je zřetelné, že to mělo nějaká rizika. V případě, že by se Rusové rozhodli zaútočit na ten konvoj, oni snad jeli vlakem a potom auty, já nevím, to se asi nikdy přesně nedozvíme z bezpečnostních důvodů, jak to bylo. Ale kdyby se rozhodli zaútočit na ten konvoj, tak to byl problém. Byli tam premiéři 3 evropských států. Je jasné, že bezpečnostní složky a tak tomu věnovali mimořádnou pozornost ukrajinské. A dopadlo to dobře, nic zvláštního se nestalo, všichni 3 premiéři se vrátili, Petr Fiala už je doma. Já si nemyslím, že mu hrozilo nějaké veliké riziko, ale nějaké riziko tam logicky prostě muselo být. Jo. A on ho jako podstoupil, tady bych ho neadoroval za to, že je odvážný, statečný a tak, ale nějaké riziko opravdu podstoupil. Jo. Nešel do první linie bojů, určitě byly chráněny, určitě ukrajinské síly a tajné služby a bezpečnostní složky armáda udělali všechno pro to, aby je ochránili. České bezpečnostní složky, Česká ochranná služba udělali všechno pro to, aby se nic nestalo. Slovinská, Polska, to znamená, všichni udělali jako maximum pro to, aby se nic nestalo. Ono se nic nestalo. Tady si myslím, že Petr Fiala projevil osobní statečnost. Jo. A třetí věc, symbolicky je to strašně důležitý. Strašně důležitý. Víte, to naše kverulantství, že zůstaneme tak jako napůl, takové to švejkování. Pamatujete si na Andreje Babiše a Miloše Zemana. Sankce proti Rusku po anexi Krymu, ano, tady jsou, ale oni se obchází a vlastně by se měli zrušit, protože když se masivně obchází, tak je zbytečný, aby tady byli a napravme to s Ruskem. Když ono se s tím Krymem nic moc jako nestalo a tak. Je to takové lavírování. Upřímně, žádný ze spojenců si nemohl být jistý, jaká je aktuální nálada a stanovisko české vlády nebo prezidenta. Proto se na něj podle mě ani moc neptali. A v době, kdy Andrej Babiš byl propírán evropskými médii a v Evropské komisi se řešil jeho potenciální střet zájmu. Do toho velké zpravodajské servery, deníky a televizní stanice po celé Evropě poměrně pečlivě informovali o tom, že je trestně stíhán. Jo? To jako trestně stíhaný premiér je opravdu unikum. Jo? To není tak častá věc, ano, to se stává. Silvio Berlusconi byl trestně stíhán mnohokrát, dokonce za nějaký sexuální trestný činy, ale taky o tom všude psali. No a když byl trestně stíhán Andrej Babiš, no tak o tom prostě všude psali. To dá rozum. Teď je to změna. Teď je to změna. Náš postoj je jasný. Jsme v čele států, který podporují Ukrajinu. Náš premiér tam symbolicky jel podpořit Volodymyra Zelenského. Slíbil,
že Ukrajinu nedáme a on to jako dodrží. A z té masky toho uhlazeného profesora, který se možná bojí nebo nedokáže se jasně vyjádřit. Jo. Pamatujete si, před volbami byl obviňován z toho, že je nevýrazný. Jo. Se stal jako sebevědomý státník, který jako slušným způsobem řekne, že přes něco nejede vlak. Jo. Já si nepamatuju, že bych byl na českého premiéra pyšný. Jo. Já jsem býval pyšný na Václava Havla a pak se tam střídali různý premiéři. Klaus, Zeman, Tošovský, Fischer, Paroubek, Topolánek. Při vší úctě, já jsem snad poprvně pyšný na předsedu české vlády. Je jasný, další pohled, jo. Je jasné, že to je popíchnutí Bruselu tohle. Polský premiér není zrovna pro evropský fanatik. Slovinský premiér není zrovna pro evropský fanatik. Oba dva, o panu Kaczyńském, který tady není, on stál vedle Petra Fialy vlevo, protože to jsou tři premiéři a pan Kaczyński tady je vicepremiér. Tak, že by byli nějaký fanatičtí příznivci Bruselu, to teda opravdu nejsou. No. A je jasné, že když tam s nimi stojí Petr Fiala, tak ty někteří budou říkat to, Česko se přihlásilo ke kritickému křídlu Evropské unie. Česko chce vystoupit. Vidět Poláka, Slovince a Čecha na jedné fotografii znamená, že jsme křídlo kritické k Evropské unii, dokonce snad. Stejně jako Poláci uvažujeme o vystoupení, tohle není správně. Já jsem dneska viděl komentář Magdy Vašáriové, která říkala, že jsme tím dali facku Bruselu a podobně. Tak to ne. My jsme popíchli Brusel, že lidskost, jo, Magda Vašáriová se pustila do Petra Fialy, ona je trochu fanatická, nekritická k jakémukoliv kroku, který přichází z Bruselu. A já si myslím, že žádný krok, který přichází z Bruselu, nemá být přijat bez úvahy. My máme samozřejmě právo některé kroky kritizovat, my máme právo se k ním vyjádřit. A Petr Fiala se včera rozhodl v rámci lidství podpory Ukrajiny, v rámci úcty k těm tisícům lidí, kteří tam zemřeli, přijet tam a podpořit Ukrajinu a Volodymyra Zelenského i samozřejmě s poměrně kontroverzními postavy z evropské politiky, jako je Jaroslav Kaczyński, ale to je všechno a já jsem na Petra Fialu pyšný. A v další zprávě zůstaneme doma. Když jsem tady pochválil a vysvětlil souvislosti cesty Petra Fialy včera do Kyjeva. A ta domácí zpráva se týká toho, co nás naprosto fascinuje. Benzínu. Benzín se stal novým platidlem, zdá se. Pamatujete si, jak se říkalo, že vláda, která zdraží pivo, padne? To už neplatí. Nabídka piva je veliká a Češi už na pivu nejsou tak závislí. Není to jediná radost českých mužů a žen, kterou jako máme. Dřív jsme byli na pivo trochu víc fixováni. Pátek a sobota bez návštěvy hospůdky byla skoro nemyslitelná. Teď už jako zdražení piva není tak dramatická věc. Co je dramatický, jsou ceny benzínu a nafty. Na to jsme naprosto vysazení. Jedna věc je samozřejmě ekonomický dopad na rodiny, což upřímně za těch 14 dnů, kdy ty ceny jsou vysoké, ještě nebylo tak drastické. Ano, několik set korun navíc každá rodina, která používá auto, zaplatila, ale že by to dramaticky bouralo státní rozpočty, to zatím opravdu není. Ale hysterie, která se udělala okolo cen benzínu, je možná větší než okolo cen energií například, nebo ceny hypoték, což je v zásadě špatně, protože ceny energií nabouraly rodinné rozpočty daleko víc než těch pár set korun za benzín, které jsme teď zaplatili navíc. Ale je to prostě symbol. Cena benzínu je takové univerzální platidlo. Po dne, kdy to vylezlo opravdu nad 50 korun u nafty, u některých pump bylo 50 korun i za natural, tak dochází ke sklidnění. Ty ceny trochu klesají.
klesají proto, že za A ta mánie opadá, řidiči jsou opatrnější, ty pumpy už si nemůžou dovolit takovýmhle způsobem nehorázně vydělávat na panice. Jo, to byla panika ze stoupajících cen benzínu. Lidé tankovali a tankovali a tankovali do všeho, co měli k dispozici, plné nádrže aut, kanistry. Já jsem byl v Bauhausu minulý víkend a kanistry byly vyprodány. Takže bych tam chtěl kanistry, já jsem chtěl nějaký bylinky na zahrádku, ale kanistry byly vyprodány a měli tam velikou ceduli, kanistry nejsou, jo. Což znamená, že každý druhý, který tam přišel, chtěl kanistry, aby si dočepoval. A tyhle ty situace, ty pumpaři a ty sítě pump a ty rafinerie využili. Tak když je poptávka, která nehledí na cenu, protože ještě vystrašíme lidi, že bude benzín možná stát 80 korun, no tak lidé nakupují a nakupují. No a oni toho využili a vydělávali a vydělávali. Takový pumpaři od zlatý podkovy by se dalo říci. Tak, tahle ta panika opadla. Vláda snížila cenu tím, nebo nafty tím, že se tam nemusí přimíchávat ta biosložka. O tom jsme se bavili mnohokrát, odpustila daň, silniční daň a začala kontrolovat ty marže. Jo? On ten zákon o cenách říká, že můžete mít přiměřený zisk. Nemůžete využít té paniky k tomu, abyste nehorázně vydělávali. To prostě se nesmí ze zákona a vláda to začala jako kontrolovat. Ty ceny se začaly sklidňovat díky tomuto a samozřejmě také proto, že ceny ropy na světových trzích klesly na tu předválečnou úroveň pod $100 za barel. Ještě před týdnem nám říkali, že cena ropy vystoupá na $250 za barel nebo něco podobného. Teď klesla pod 100 zpátky na předválečnou úroveň. Výsledkem je, že ceny jdou mírně dolů. A teď jedna poznámka. Vláda rozhodla, že zřídí nějaký portál, kam ty pumpy budou hlásit, nebo ty sítě těch pump budou hlásit ceny a svoje marže, jo, tu cenotvorbu takzvanou. Za kolik to nakupujou, kolik tam je spotřební daň, jaký je jejich zisk a nepřidané hodnoty. A to tam budou jako hlásit a ministerstvo bude posuzovat, jestli je to přiměřený zisk nebo nepřiměřený zisk. A nebyli bychom v Česku, protože dneska to spustili a za hodinu to přestalo fungovat. Za hodinu to spadlo, protože to prej napadli hekři. Jo. To je další z řady českých vládních IT projektů. Ať to bylo sčítání lidu, nějaký ten e-shop na dálniční známky. Pamatujete si, jak ministr Kremlík, asi si to jméno už nepamatujete, udělal e-shop na dálniční známky za 400 milionů, který se nějak nerozběh, nešlo. Jo. Tak dnešní server nebo aplikace, nějaký program, registr toho, kam ty pumpy mají hlásit, ceny se taky nerozběh. Já jim přeju na ministerstvu financí hodně sil dnes, ať to do večera opraví a ráno ty pumpy můžou nahlásit ceny. A když jsme byli u těch cen, jo, já jsem tady ukazoval ceny benzínu. My bychom všichni chtěli, aby se ceny všeho, co se zdražuje, vrátily na předválečnou nebo předcovidovou úroveň. Teď máme za sebou dvě krize. Jednu máme, zdá se, za sebou, což je covidová krize, což byla věc, kterou jsme jako nečekali. Nikdo z nás takhle krizovou situací neměl zkušenosti. A tak jsme se tak upnuli na to, že chceme ten svět, jako byl dřív. Jo, Prahu plnou turistů a restaurace na každém rohu a hotely a v Brně a v Krumlově a v Plzni, všude na každém rohu hotely a cestovní ruch, kdy nám turisté přináší peníze. Velké sportovní akce, diskotéky a takové věci, které tady 2 roky vůbec nebyly, jsme chtěli zpátky. Ono to nejde, protože 2 roky jsou strašně dlouhá doba. A i kdyby žádný covid nebyl, Tak za 2 roky společnost, ekonomika udělá veliký pokrok a nebude stejná jako před 2 lety. No a teď se musíme smířit s tím, že život čelí nudy, že některé ekonomické věci, některé vzdělávací systémy, některé společenské zvyky, návštěvy divadel, kin a tak se prostě budou měnit. Je to logické, je to prostě vývoj. A u těch cen, který jsou vlastně důsledkem covidové krize a té druhé, té válečné krize. Je to vlastně podobné. My chceme, aby se cena benzínu vrátila na 28 korun za litr. My chceme, aby hypotéka měla úroveň 1%. Chtěli bychom, aby nové auto
třeba to levnější model Dacia nebo Renaultu nebo prostě levnější model nějaké automobilky nebo malý Hyundai nebo nejmenší Škodovka Fabie stály 190 tisíc korun, jo, že, nebo tak. Ale ono to nepůjde. Ty ceny už se prostě nevrátí, protože ta krize covidová jak přišla, tak odešla. Ona už, ten covid tady bude, ale my už s ním umíme žít. My už víme, co dělat. My už máme očkování, my máme týmy vědců v různých farmaceutických firmách, který nám pomůžou. Už s tím umíme žít. Covid nezmizí, ale už asi pravděpodobně nedojde k tomu masivnímu zavření škol, zavření obchodů, omezení cestování, nemožnosti cestovat z okresu do okresu a tak dále. Prostě proto, že už jsme se to naučili. Vědci, lékaři, chemici, epidemiologové nás už naučili a pomohli nás. No jo, ale ta válečná krize, to je ta druhá krize, ta bude mít dlouhé následky. To prostě neodejde. Ty následky tady budou desítky let. Mimochodem se stáhla železná opona a udělala oponu za tou globalizací. Zatím, že čipy se vyrábí na Tchajvanu a v Číně a kabelové svazky se vyrábí v Rusku a na Ukrajině a plechy v Třinci a tak dále. A z toho se kompletuje na Slovensku nebo v Česku nebo v Německu auto. Tohle skončilo. Důsledkem bude, že bude prostě dráž. Důsledkem té krize bude, že se musíme vyrovnat s tím, že svět nebude tak levný, že s tím budou prostě potíže, že je tady železná opona a představa přátelské ekonomiky, jednoduché dopravy, kontejnery, letadly a tak dále skončila. Svět už nebude přátelský. Musíme se smířit s tím, že svět bude drahý, bude dráž, bude tady nepřátelství a nebezpečí a bude nám prostě po mnoho let hůře. Ta svoboda, kterou jsme měli, ta nenávratně odešla, ta úplná svoboda, protože Putin stáhl železnou oponu. A teď vážná témata. Hovořil jsem o ukrajinské krizi, hovořil jsem o bohužel zdražování, hovořil jsem o Petru Fialovi. Ještě k té ukrajinské krizi, postup na bojišti je stále stejný. Rusové útočí, bombardujou, já nejsem expert na vojenství, ale na první pohled vidíme, že k výraznému postupu ruských armád nedochází. Ukrajinci se urputně brání. Ukrajinská armáda dokonce v některých oblastech přechází do protiútoku a zatlačuje Rusy. A zdá se, že ruská armáda je na hranici svých možností. To by byla samozřejmě ta dobrá zpráva. Objevovaly se teorie, že Rusové poslali do první vlny útoku neskušené vojáky a starou techniku. De facto je obětovat, aby vyčerpali ukrajinskou armádu. A teprve v záloze přijde moderní technika a zkušení vojáci, který vyčerpanou ukrajinskou armádu doslova převálcují. To byla druhá teorie. A takových různých teorií, jaký bude vojenský postup Vladimíra Putina a jeho armády, těch jsme slyšeli celou řadu. Fakta jsou taková, že ruská armáda je nebezpečná, přitvrzuje v bombardování a ostřelování civilních cílů i vojenských cílů. Ty škody jsou nedozírné, ale nepostupuje územně příliš rychle. Zdá se, že, a teď nechci si hrát na soudce nebo experta na vojenství, ale zdá se, že skutečně ruská armáda naráží na limity svých schopností, což pro Vladimíra Putina pravděpodobně není dobrá zpráva. Nevím, jestli vedení armády dává Putinovi správné informace, pravdivé informace, protože se proslýchá, že začínají takové stalinské čistky ve vedení ruských tajných služeb, ve vedení ruské armády a lidé jsou odstavováni v domácím vězení a podobně. Tyhle zprávy se nedají ověřit. To jsou spekulace světových médií, protože ty se prostě v tuto chvíli ověřit nedají. To prostě nejde. Pamatujete si, jak jsem předevčírem a včera říkal, že americká mašina se rozjela, že ono jim to trvá trochu déle, ale jestli jsou na něco Američané opravdu strašně hákliví, tak je to omezování svobody, svoboda jako hodnota a nespravedlnost. Na to jsou strašně hákliví. Oni se obvykle nechtějí příliš míchat do nějakých regionálních konfliktů, ale pokud jsou ohroženi oni nebo hrozí
omezení svobody a vraždění nevinných civilistů z důvodu toho, že pan diktátor prostě chce, tak většinou bývají aktivní. A americká mašina se rozjela. Včera Joe Biden řekl, že Ukrajině dodá zbraně za $1 miliardu a že to není konec. Já jsem rád, že se ta americký stroj konečně rozjel. Já nevím, co je to za zbraně. Netuším samozřejmě, co se bude dít, ale $1 miliarda ve vojenské technice v krátké době je obrovská podpora ukrajinské armády. A vedle té slovní, které se dostává Ukrajině všude ze světa, tak se rozjel americký stroj, což je dobře. Tak to byly vážné zprávy a já závěr těch zpráv končím obvykle krimi zprávami, ale dnes vám musím něco říci. Teď se u toho směju, zapomeňme na ty vážné zprávy a aspoň chvilku úsměvu a nemějme starosti nad situací ve světě a nemějme stres toho, co s námi bude. Víte, kdo dnes slaví 60. narozeniny? Ne, není to žádný vědec, herec, zpěvák, režisér nebo nějaká světová celebrita. Ne. Dnes 60. narozeniny slaví silikonové implantáty. Ano, už je to 60 let od doby, kdy byl implantován ženě silikonový implantát. Tenhle ten skutečně, ale té paní je 90 let, je stále naživu a těší se velmi dobrému zdraví. Tak to byla jedna zpráva a ta druhá zpráva je z oblasti krimi. Jo. A týká se Pavla Trávnička. Pavel Trávniček, ten ilustrační obrázek nebyl k Pavlu Trávničkovi, i když trochu ano. Pavel Trávniček byl obviněn serverem Extra.cz. Poté serverem Seznam.cz z toho, že se dopustil sexuálního násilí před mnoha lety při natáčení pořadu Doremy a měl si vymáhat sexuální služby nebo vlídnost nebo sexuálně napadat nezletilé dívky, které chodily do studií, barandovských studií, tam, kde se natáčelo to Doremy, jako kompars. Pokud jsem dobře pochopil, Extra.cz má dvě svědectví žen a Seznam.cz má také dvě svědectví žen. Podle všeho, to, co bylo teď uveřejněno Seznamem, tedy tím serverem Seznam.cz, tak policie ho vyšetřuje. Policie prošetřuje ty události. Ten server Extra.cz uveřejnil, že byl kontaktován policií. Teď nevím, jestli to můžou nebo nemůžou udělat, ale ta věc se rozbíhá. Pavel Trávniček má teda dvě zprávy za poslední dny. Pondělí dostal metál, jako minulý pondělí od Miloše Zemana. A ta druhá je horší, že ho prošetřuje policie ze sexuálních trestných činů. A teď další krimi zpráva. V Itálii, konkrétně na Sardinii, na ostrově Sardinie, se stala vražda. Obětí té vraždy byla Zdenka Krejčíková, Češka, která se odstěhovala na Sardinii za svým partnerem, Italem. A ten Ital byl surovec a napadl jí nožem. Jo? Předcházela tomu nějaká hádka v restauraci a tam jí napadl nožem. Svoji ženu, svoji partnerku naložil do auta a vezl jí několik desítek kilometrů, kde ji vyložil, ne před nemocnicí, nejel do nejbližší nemocnice, ale vyložil ji před domem svého známého doktora, před soukromým domem svého známého lékaře. Ten okamžitě zavolal záchranáře, snažili se Zdenku Krejčíkovou zachránit, ale už bylo pozdě a Zdenka Krejčíková zemřela. Konal se soud na Sardinii, kde ten člověk říkal, že jí nic neudělal, že se zranila sama a že jí chtěl pomoct a vezl jí k doktorovi a takový. Soud mu neuvěřil a dostal do životí, což je samozřejmě dobře. A další krimi zpráva. Na Jindřichohradecku se stala taková událost, kterou teď řeší soud v Jindřichově Hradci. Policista zastřelil muže, civilistu. Stalo se to v Chatové oblasti, kam byla přivolána policie kvůli konfliktu v jedné z těch chat, domácího násilí, že se ozýval křik a vyhrožování a podobně. Sousedé zavolali policii. Ta tam přijela, šel jim naproti muž, který
byl agresivní a tak. Policisté přišli, zjistili, že žena je zraněná, zavolali záchranáře a v tu chvíli ten muž na ně začal útočit. Údajně měl v ruce nějaký předmět a šel proti ním. Policisté vytáhli služební zbraně a říkali, zastav se, dali příkazy k zastavení a k tomu, aby ten člověk si lehl na zem a oni mohli spoutat a on s nějakým předmětem v ruce, což mohl být nůž a nemusel, k ním šel dál. Policisté nebo konkrétně jeden policista nakonec třikrát vystřelil a ten muž zemřel. On stojí před soudem a zodpovídá se ze zabití, z nedbalosti. Včera vystupovali sousedé, ty chataři z té oblasti a říkali, že ten člověk byl problémový, že byl velmi konfliktní, stále opilý a že policie kvůli jeho konfliktům s partnerkou a sousedy jezdila do chatové oblasti i dvakrát týdně s tím, že byl nebezpečný, jo, s tím, že často vyhrožoval se zbraní v ruce a podobně. Jak dopadne soud pro toho policistu, jestli nakonec vyhodnotí to, že to byla nutná obrana, a oprávněné použití služební zbraně, anebo zabití z nedbalosti, to se teprve uvidí.